Čí je ten mobil? Tam to bylo na zemi. Jste zachycený na kameře při tom, kdy to berete o sobě? Jo, to jsem já, jsem ho vzal. Ale mě to řekl ten, co je tady, že si to můžu vzít. Pane. Jste důvodně podezřeli z krádeže, to znamená... Prosím, já už to neudělám, velitel, já to vrátím. Poslouchejte mě. Jo, jste důvodně podezřeli z krádeže na osobě, to znamená, že jste někomu něco odcizil proti já jeho vůli. Já jsem to nevěděl, já už to neudělám, prosím. Takže teďka zůstanete na místě. Moc vám prosím. Teď zůstanete, poslouchejte mě, teď zůstanete na místě a budeme to řešit dál. Prosím moc, já vám to vrátím, ten telefon, já mu ho vrátím. Poslouchejte mě, teď jako zatím zůstanete na místě, já se to vyřeší. Prosím, jo, já to jiný neudělám, prosím, pane veliteli. Já mám podmínečný, já jsem dostal podmínečný trest, prosím. Takže jste byl u soudu? Jo, ale oni mě propustili na podmínku, prosím, pane veliteli.